Zastavili jste se někdy a zeptali se sami sebe, jak vlastně víte to, co víte o historii? Nemyslím tím to, co se učíte ve škole. Myslím tím, kdo vám to řekl, kdo rozhodl, co stojí za to si pamatovat, co by mělo být zapomenuto a kdo se stane hrdinou v těchto příbězích. Existuje staré rčení, které zní jako klišé, ale je znepokojivě pravdivé. Historie je psána vítězi a děsivé na tom je, že to není jen chytrá citace. To je to realita. Surová, nepříjemná pravda, kterou jsme slyšeli tolikrát, že jsme přestali zpochybňovat. Zamyslete se nad tím. Po každé válce, každé revoluci, každém období chaosu, ti, kteří zůstali naživu, vyprávějí příběh. A je zábavné, že se vždy vykreslují jako ti dobří, zatímco jejich nepřátelé jsou vždy monstra, i když to byli oni, kdo spáchali ty nejbrutálnější činy. A pak se učíme tuto verzi historie ve škole, čteme ji v učebnicích, sledujeme v dokumentárních filmech. Pomalu začínáme věřit, že je to objektivní pravdou. Ale počkejte, objektivní? Odkdy americké učebnice mluví o domorodcích jako o statečných obráncích své vlasti? Viděli jste někdy německou učebnici, která by říkala, že druhá světová válka zanechala na duši lidstva ránu, která se dosud nezahojila, nebo se jen stále učí, jak se omlouvat znovu a znovu? Důležitější otázkou je, kdo rozhoduje o tom, co stojí za to vyprávět. Podívejte se na muzea, tyto takzvané chrámy lidské paměti. Kdo dostane sochy, kdo je na obrazech a kdo prostě zmizí? Není náhoda, že všichni známe jména jako Caesar, Napoleon a Washington. Ale málo kdo slyšel o zulských válečnících, majských vůdcích nebo zapomenutých ženách generálech Afriky. Proč tomu tak je? Protože historie nikdy není neutrální, je to zbraň, mocná zbraň, dostatečně mocná na to, aby celý národ cítil hanbu za své předky nebo hrdost na věci, které ve skutečnosti nikdy neudělali. A tato zbraň byla od pradávna vždy v rukou těch, kteří jasně chápali jednu věc, kdo ovládá minulost, ovládá přítomnost a kdo ovládá přítomnost, utváří budoucnost. Od nejstarších zákonů v Babylonu po kamenné rytiny starověkého Egypta, od Enneuma Eliše po hebrejskou Bibli, každá civilizace se snažila přetvořit pravdu, aby sloužila moci. Myslíte si, že to byla jen náhoda, že se faraony nazývali živým stělesněním pravdy? Samozřejmě, že ne. Byl to geniální tah, který spojil politiku s mytologií, takže kdokoliv zpochybňoval vládu, byl také považován za nepřítele bohů. A pak přišly říše. Řím ovládl umění vymazávání paměti. Povstání otroků pohřbená v nejasných poznámkách pod čarou, podmaněné kultury označené za necivilizované divochy. A když se k moci dostala křesťanská církev, kontrola paměti vstoupila do zcela nové éry, už jen o převyprávění minulosti. Bylo to její přepisování. Spálili gnostická evangelia, přejmenovali pohanské svátky na křesťanské a samozřejmě zapálili Alexandrijskou knihovnu, největší úložiště starověkého vědění. Byla to náhoda nebo záměrné vymazání paměti lidstva? Kousek po kousku, století po století byla historie upravována, překrucována, rozsekávána. A pokaždé, když se to stalo, změnila se moc. Ale pravda se nikdy nevrátila sama. Nejde jen o starověk. Je to proud, který teče z dávné minulosti až do současnosti, nepřetržitý proud manipulace a my všichni žijeme v verzi historie, kterou pro nás vybral někdo jiný. Ale kdo je ten někdo, kdo se dotkl historie a nezanechal žádné otisky prstů? Odpověď není jednoduchá. Ale pokud jste připraveni pokračovat, provedu vás vybledlými stopami, které zanechali od Babylonu po Vatikán, od papežů po špiony, od Gutenbergova tiskového stroje po algoritmus YouTube. Protože historie není mrtvá, je jen vyprávěna těmi, kteří vědí, jak převzít kontrolu. Ale možná nejděsivější není to, co je vyprávěno špatně, ale to, co není vyprávěno vůbec. Protože historie, když se nad tím opravdu zamyslíte, není jen příběhem těch, kteří zvítězili. Je to také dlouhý a stále rostoucí seznam jmen, na která jsme zapomněli. A bohužel se ten seznam stále prodlužuje. Všimli jste si někdy, odkud pochází většina toho, co víme o minulosti? Ze 3 míst, učebnic, muzeí a památníků. Tito takzvaní strážci paměti nejsou jen místy, kde se uchovává historie. Jsou to místa, která vybírají historii. Kdo píše učebnice, kdo rozhoduje o tom, co se učí v 6., 9. a 12. třídě, kdo zasedá v redakčních radách a kdo je vyloučen, protože je příliš kontroverzní? A muzea. Podívejte se, jak jsou uspořádána. Mramorové sochy, válečné diorámy, národní vlajky, vše uspořádáno s tichým poselstvím.
To jsou věci, které jsou uspořádána mramorové sochy, válečné diorámy, národní vlajky, vše uspořádáno s tichým poselstvím. To jsou věci, které stojí za to si pamatovat. Ale kdo to říká? Viděli jste někdy velké západní muzeum, které by skutečně upřímně zobrazovalo koloniální zločiny? Existuje nějaká výstava, která by ukazovala, jak belgičtí vojáci uřezávali ruce kongalským lidem? Existuje sál, který by vyprávěl o milionech lidí, kteří hladověli pod britskou vládou v Indii? A zpět k učebnicím. Se američtí studenti učí o válce ve Vietnamu? Že to byl boj proti komunismu, nebo slyší o vesnicích spálených napalmem a generacích vietnamských dětí, které nikdy nepoznali mír? Ale nejde jen o Ameriku. Studenti v jiných zemích také nemusí dostávat úplný obraz. V Japonsku oficiální učebnice historie kdysi popisovaly invazi do Číny jako snahu o stabilizaci regionu a v čínských učebnicích se téměř úplně vyhýbají zmínce o neúspěchu kulturní revoluce. Co mají všechny tyto příklady společného? Nejsou to neříkají přímo lži, ale pečlivě vybírají, které pravdy sdělí. A toto selektivní vyprávění je nejjemnější formou manipulace. Nemusíte vypálit knihovnu, abyste někoho vymazali. Stačí o něm nikdy nemluvit a on zmizí. Slyšeli jste někdy o Hypatii, poslední velké filozofce z Alexandrie? Zaživa stažena z kůže a zavražděna davem, zatímco církev předtím zavírala oči. Kdysi byla symbolem vědění, vědy a nezávislého myšlení. Ale její jméno bylo z oficiálních záznamů vymazáno na téměř 1000 let, a co africké válečnice, které vedly odpor proti francouzským a portugalským kolonizátorům? Viděli jste někdy jejich jména v učebnicích dějepisu, třeba ve Vietnamu? Slyšeli jste o Levantamovi, hrdinném mučedníkovi, který se údajně upálil v aktech odporu? Později výzkumníci nenašli žádné konkrétní důkazy o tom, že vůbec existoval. Otázkou však není, zda byl skutečný. Otázkou je, proč by někdo potřeboval vymyslet takovou postavu, protože historie nejde jen o minulost. Jde o to, jak utváříme kolektivní paměť. Je to duchovní mapa národa. A když je ta mapa nakreslena špatně, celé generace vyrůstají ztracené. Nikdy tedy nepovažujte historii za něco, co je již napsáno. Není u konce. Je přepisována každý den v učebnicích, v muzeích, ve školních hodinách, v sochách, které stavíme, a v těch, které bouráme. A co je nejdůležitější, přepisují ti, kteří rozhodují o tom, co se zapamatuje. A v tomto světě je moc rozhodovat o tom, co se zapamatuje, neviditelnou mocí, ale možná tou nejabsolutnější, jaká existuje. Ale je tu něco ještě hlubšího než rozhodování o tom, co se vypráví. Jde o to, kdo to vypráví. Zamyslete se nad tím. Než vzniklo písmo, jak se historie předávala? Prostřednictvím příběhů, paměti, ústního podání. A to znamená, že pouze ti, kteří přežili, mohli příběh vyprávět dál. Ti, kteří ztratili úplně svůj hlas. Přemýšleli jste někdy o tom, že kultura může mít tisíce let historie, ale stačí jedna invaze, jedna epidemie nebo několik desítek let nucené asimilace a je pryč? Ne proto, že nikdy neexistovala, ale proto, že už není nikdo, kdo by ji vyprávěl. Proto vynález písma nebyl jen skokem v lidském pokroku. Byl to také první skutečný nástroj pro ovládání paměti. Kdo byli první lidé, kteří se naučili psát? Kněží, vzdělaná elita, lidé blízcí moci. Je to oni, komu bylo svěřeno zapisovat to, co se smělo pamatovat. Ty hliněné tabulky ze Sumeru, papyrusové svitky z Egypta, kamenné rytiny z Chettické říše nebyly pro každého. A co je ještě důležitější, nikdo jiný je nesměl přepisovat. Starověké písmo určeno pro masy. Bylo to privilegium a toto privilegium zůstávalo v rukou velmi malé skupiny, obvykle královské rodiny, kněží nebo vládnoucí třídy. A pak o několik století později, když přišel tisk, místo aby uvolnil informace, otevřel dveře zcela novému druhu kontroly. Gutenberg je často oslavován jako otec informačního věku. Ale věděli jste, že hned po vynálezu tiskařského lisu se církev i stát rychle snažili získat nad ním kontrolu? V té době, pokud jste v Evropě chtěli vydat knihu, potřebovali jste licenci. Každá tištěná stránka musela být schválena. Cokoliv, co bylo považováno za kacířské, rebelské nebo ohrožující veřejný pořádek, bylo zakázáno, spáleno a někdy i autor. A tento druh kontroly nebyl jen v Evropě. V Číně byl dřevoryt vynalezen již brzy, ale kdo ho směl používat? Císař, dvůr, elita učenců.
Neobyčejní lidé, ne ti, jejichž příběhy byly v rozporu s oficiální historií. Po celém světě nebyly nástroje pro psaní a zaznamenávání vynalezeny proto, aby posílili postavení všech. Nevytvořeny, aby chránili moc několika málo lidí. Jazyk se řídil stejným vzorem. V Indii byl sanskrt kdysi posvátným jazykem, ale studovat ho směli pouze bráhmanové. V Evropě byla po staletí Bible psána pouze v latině, což znamenalo, že obyčejní lidé ji nemohli číst sami. Museli se spoléhat na oficiální výklady. Takže i kdybyste měli nějaký příběh, který byste chtěli vyprávět, jazyku, kterým byste jej mohli sdělit tak, aby vás někdo vyslyšel. Nyní si představte stovky civilizací z Afriky, předkolumbovské Ameriky, starověké Austrálie, z nichž každá měla svou vlastní historii, mýty a vzpomínky, ale bez písemných systémů, bez tiskových strojů, bez oficiálních dokumentů, které by tyto vzpomínky chránily. Jedno dobytí, jedna vlna asimilace a vše je smazáno. Psaní, tisk, jazyk nejsou neutrálními nástroji. Jsou to filtry. A skutečná moc nespočívá v tom, kdo příběh vypráví. Spočívá v tom, kdo ovládá filtr. Dnes čteme knihy, vyhledáváme na Wikipedii, ptáme se Google, posloucháme podcasty a máme pocit, že máme úplnou svobodu informací. Ale ve skutečnosti stále konzumujeme to, co bylo digitalizováno, kurátorováno a označeno jako spolehlivé. A děsivá část je, že někdy nemusí být spálena celá kultura. Pot třeba spálit. Stačí, aby ji nikdo nepřetiskl nebo nepřeložil do některého z hlavních jazyků a ona prostě zmizí. A pokud se podíváme na historii až k nejstarším civilizacím světa, kdy se zrodilo písmo a právo, všimneme si jedné velmi jasné věci. Historie nikdy neměla být neutrálním záznamem minulosti. Od samého počátku byla nástrojem, zbraní používanou k udržení moci, začněme Babylonem. Když lidé mluví o Mezopotámii, obvykle zmiňují velká města, řeky a samozřejmě Hammurabiho zákoník, jeden z nejstarších písemných zákoníků v dějinách lidstva. Většina lidí však přehlíží jednu věc. Nešlo jen o zákon, ale o historické prohlášení. Podívejte se na začátek tohoto zákoníku. Ne na pravidla a tresty, ale na úvodní řádky, kde Hammurabi říká: já, Hammurabi, vyvolený bohy, přináším světu spravedlnost. Zní to povědomě, že? Je to klasická formula legitimizace politické moci prostřednictvím božské autority. Tento zákon byl vytesán do kamene, ne aby si ho mohli přečíst obyčejní lidé, ale aby bylo nebesům jasné, tento zákon nevytvořil člověk, pochází od Bohu prostřednictvím krále. A pokud zákon pochází od Bohu, kdo se odváží ho zpochybňovat, měnit nebo napadat, vidíte, nebyl to jen právní dokument, ale jeden z prvních příkladů oficiální historie, kdy jedna osoba definuje, co je správné, zapisuje to a stává se hrdinou příběhu. Od tohoto okamžiku je jasné, že v dávných civilizacích historie neseděla mimo politiku. Lidská historie byla politikou. A to je ještě zřetelnější, když se podíváme na starověký Egypt. Správné, zapíše to a udělá ze sebe hrdinu příběhu. Od toho okamžiku je jedna věc jasná, ve starověkých civilizacích historie nestála mimo politiku. Člověk, historie, to byla politika. A to je ještě zřetelnější, když se podíváme na starověký Egypt. Faraony nebyly jen králové, byli považováni za živé bohy. Byli pravdou. A nejvyšším symbolem tohoto řádu byla Mart, bohyně pravdy, harmonie a spravedlnosti. Ale věc se má tak, že Mart nebyla pravda, jak ji chápeme dnes, jako vědecká objektivita. Mart byl posvátný řád, ideologie definovaná samotným faraonem. Faraon nevládl jen pomocí armád. Vládl pomocí příběhů, pomocí verze historie napsané jako mytologie. Vojenské vítězství byla vytesána do stěn chrámů. Každá bitva skončila triumfem, když příroda zaútočila, bylo to zobrazeno jako vesmír testující velikost faraona. Podívejte se, co se zde děje, když vládce ovládá celý příběh, jakékoliv selhání lze přejmenovat na osud, božskou zkoušku nebo, což je ještě pohodlnější, jednoduše vymazat z kamene. A nemyslete si, že to byla jen nějaká starodávná věc. Tento model využívání božské moci k legitimizování historie byl kopírován všude, od starověkého čínského mandátu nebes až po středověkou Evropu, po božské právu králů až po moderní režimy, které prohlašují své vůdce za světlo národa. Ale původ všeho začal v Babylonu a Egyptě, kde se psané právo a náboženství spojily do jednoho mocného vypravěčského stroje, kde poprvé v historii nebyl hlasem společenství, ale jediným hlasem krále vytesaným do kamene, aby vydržel navždy. A když příběh vydrží dost dlouho, lidé přestanou pochybovat a začnou věřit, že pravdou. Existuje však něco ještě subtilnějšího než zákon nebo božské tituly.
Je to situace, kdy moc nepoužívá historii pouze k ospravedlnění sebe sama, ale buduje celý světový názor, aby přesvědčila lidi, že bez moci by vesmír upadl do chaosu. Přesně to udělali Babyloniané s Enuma Eliš, jejich starověkým mýtem o stvoření vyrytým do 7 hliněných tabulek. Na první pohled to zní jako další mytologický příběh, ale při bližším pohledu ve skutečnosti jde o nevyslovenou ústavu prvního centralizovaného státu na světě. Příběh začíná v chaosu. Sladká voda a slaná voda se víří, starověcí bohové bojují, vypuká konflikt. Nová generace bohů povstává proti staré. Násilí se šíří a pak vystoupí jeden bůh, Marduk. Fascinující je, že Marduk nebyl nejstarším bohem, nejsilnějším ani původním stvořitelem, ale učinil nabídku: pokud vyhraji tuto válku, obnovím pořádek, ale na oplátku se stanu navždy nejvyšším bohem, a tak Marduk zabije Tiamat, bohyni chaosu. Rozdělí její tělo na 2 části, aby vytvořil nebe a zemi. A pak pomocí krve vzpurného boha stvoří lidstvo, aby sloužilo bohům. Zní to jako divoký mýtus, ale zkuste nyní vyměnit několik klíčových slov. Marduk se stává novým král, Tiamat je starý režim, symbol nepořádku, vítězství je politická reforma, nový řád je centralizovaný systém vlády a my, lidé, jsme nástroje stvořené k tomu, abychom tomuto systému sloužili. Enuma Eliš není jen mýtus. Je to vítězné prohlášení, deklarace vládnoucí dynastie vyjádřená kosmickým jazykem. A skutečnost, že byla každý rok přečítána na babylonském novoročním festivalu před lidmi a úředníky, z ní činí jednu z nejstarších známých forem státní propagandy. Každý rok občané slyšeli stejný příběh. Každý rok jim bylo připomínáno, že současný řád jen logický, ale také posvátný. Každý rok byli varováni, že bez Marduka se svět vrátí do chaosu, jako Tiamat, temného, děsivého a nekontrolovatelného. Vidíte, co se zde děje? Historie v tomto případě není o minulosti. Je to nástroj k zajištění přítomnosti a utváření budoucnosti. A od tohoto okamžiku se zrodila mocná myšlenka. Historie má účel. Už není jen sdílenou pamětí komunity, je i žet není ústní tradicí. Je to pečlivě sestavený příběh s poselstvím, koncem a jasným cílem legitimizovat toho, kdo je právě u moci. Od Enuma Eliše nespočetné epické tradice následovaly stejný vzor. V Indii Mahabharata vypráví o obrovské válce mezi 2 královskými rody. Ale ústředním tématem je vždy zachování dharmy, posvátného řádu. V Číně Simianovy historické záznamy nebyly jen kroniky. Je to lekce napsané jako vodítko a varování pro budoucí císaře. V Evropě hebrejská Bible přepracovala dřívější lidové příběhy do národní historie, která poskytovala božské ospravedlnění pro vznikající národ, i když se většina z ní neshodovala s archeologickými nálezy. To vše vychází z jedné tiché, ale mocné myšlenky. Příběh, který vyprávíme o minulosti, určuje, kdo bude vládnout v přítomnosti. A proto proč se ti, kteří byli u moci, od samého počátku nezabývali jen tím, kdo drží meč, ale ještě důležitější bylo, kdo drží pero. A pokud byl Enuma Eliš prvním mýtem použitým k legitimizování moci, pak je hebrejská Bible snad nejznámějším příkladem přepisování historie. Nejen k zaznamenání minulosti, ale k vytvoření národa. To je bod, kdy historie přestala být tím, kým jsme, a stala se tím, kým jsme byli vybráni být. Nešlo jen o vyprávění událostí. Vytvořila účel, důvod k existenci, k migraci, k boji, k získání země a k víře, že to bylo božské právo udělené Bohem. Pravděpodobně jste slyšeli známý příběh. Patriarcha Abraham dostal slib země oplývající mlékem a medem. Poté byl židovský lid zotročen v Egyptě. Mojžíš je vyvedl ven. Putovali pouští 40 let a nakonec dosáhli zaslíbené země Kanán. Zní to epicky. Ale tady je problém. Moderní archeologové, včetně izraelského vědce Israela Finkelsteina, nenašli žádné jasné důkazy o exodu. Žádné známky masové migrace, žádné archeologické důkazy o dobytí Kanánu, jak je popsáno v Bibli. A tak zv. Starověcí Izraelité byli zřejmě součástí místního obyvatelstva, nikoli přistěhovalci ze Sinajské pouště. Co to znamená? Znamená to, že hebrejská Bible není neutrálním faktickým záznamem událostí. Je to národní prohlášení, mocný příběh vytvořený skupinou lidí, kteří budovali svou identitu. Napsali slavný příběh o původu, o vyvoleném národu, který byl utlačován a poté osvobozen božským posláním. A to není neobvyklé. Téměř každý národ v určitém okamžiku přepíše svou historii, aby definoval sám sebe. Ale Bible jde ještě dál. Vymaže to, co se nehodí.
Staré kanánské mýty jsou vymazány. Místní bohové jsou označeni za falešné modly. Sousední kmeny jsou vykresleny jako zlé, hříšné a hodné zničení. V knize Jozuj jsou celá města jako Jericho a Ai zničena ne jako válečné činy, ale jako božské očištění, ne jako dobytí, ale jako naplnění božího posvátného slibu. Podívejte se, co se zde děje, historie již není tím, co jsme udělali, ale stává se tím, co jsme směli udělat, protože Bůh si nás vyvolil. A jakmile mluvíte jménem Boha, lze ospravedlnit jakýkoliv čin, od vyhlazení civilizací po přepsání celé mapy paměti. Není náhodou, že hebrejská Bible se stala základem 3 hlavních abrahamovských náboženství judaismu, křesťanství a islámu. A není náhoda, že některé z nejkrvavějších konfliktů v lidské historii vznikly z otázky, kdo drží pravdu ve svaté knize. Samozřejmě to popírat duchovní, morální nebo kulturní hodnotu náboženství. Je však třeba si uvědomit, že historie v Bibli není neutrální historií. Je to účelová historie, plán pro národní identitu, božské poslání a autoritu nad spornými územími. Tento model přepisování paměti za účelem budování moci byl později kopírován říšemi po celém světě a díky novým technologiím se dostal ještě dál. Historie byla sestavována, upravována, cenzurována a poté publikována jako oficiální. Kořeny toho všeho však leží právě zde, v posvátných stránkách, kde přepisování paměti bylo také aktem budování moci. Pokud hebrejská Bible znamenala začátek účelové, pak starověký Řím byl momentem, kdy oficiální historický aparát dosáhl vrcholu. A všechno to začalo něčím, co zní naprosto rozumně. Státní historici. Římská říše velmi dobře chápala jednu věc. K vládnutí nad rozsáhlým územím naplněným stovkami etnik, jazyků a náboženství potřebujete společný jazyk pro minulost. Příběh, který by všichni mohli přijmout, opakovat a učit se. Vytvořili tedy roli historiografus, oficiálního zapisovatele historie pro stát. Jejich úkolem nebylo hledat pravdu. Jejich úkolem bylo spravovat paměť říše. Psali o vítězstvích císaře. Každé povstání vykreslovali jako zradu, jako bezvýznamný chaos, který je třeba potlačit. A porážky se prostě nikdy nestaly, alespoň ne podle záznamů. Vezměme si například Spartaka, vůdce otroků, který otřásl římským systémem v samých základech. Jak je zapamatován v oficiální římské historii? Sva zmíněn jen pár krátkých řádků plných pohrdání a pak nic. Mezitím Císarově a Augustovy vítězství se čtou jako epické básně, celé svazky věnované jejich oslavě. Římské dějiny se staly jakousi divadelní hrou. Každá vláda byla předem napsanou hrou, každý císař byl hlavním hercem a lidé, ať už živí, mrtví, vzdorující nebo poslušní, byli jen součástí kulis. Kdokoliv, kdo nezapadal do příběhu, byl vymazán, někdy doslova. Slyšeli jste někdy o Damnio Memoriali? To nejvyšší římské trest, nejvyšší trest, který nespočíval v zabití člověka, ale v zabití jeho paměti. Jeho jméno bylo vytesáno z kamene, jeho sochy zničeny, knihy, které se o něm zmiňovaly, spáleny a všem bylo zakázáno vyslovit jeho jméno. Jinými slovy, pokud vás Řím neměl rád, bylo to, jako byste nikdy neexistovali. A pokud někdo o několik století později narazil na stopu po vás, nebyli jste nic víc než stín. Otazník v historii bez důkazů, které by vás mohly obnovit. Nešlo jen přepisování historie. Bylo to manipulování s pamětí, záměrné, organizované, systematické. A nejdivočejší na tom bylo, že Římané to neskrývali. Nikdy netvrdili, že historie je o pravdě. Zajímalo je jen to, aby sloužila stabilitě. Pravda nebyla tak důležitá jako poslušnost. Nemusela být přesná, jen udržovala pořádek, nemusela být objektivní. Musela jen přimět lidi věřit, že Řím je věčný. Proto římské nápisy vždy zněly tak velkolepě, tak definitivně. Agastas, syn Boha, který svým vítězstvím přinesl světu mír. Ale když on... Mír pro koho přesně? Pro římské občany možná. Ale co vymazané kmeny, poražené národy, příběhy, které nikdy nebyly vyprávěny? Co dostali, nebyl mír. Bylo to ticho. Mír zrozený ze strachu a kontroly paměti. V Římě už historie nebyla vyprávěním. Stala se politickou zbraní, pokud jste ji ovládali. Nepotřebovali jste další vojáky. Nepotřebovali jste zabíjet. Potřebovali jste jen, aby lidé zapomněli. A ten model už vyprávěním příběhů. Stala se politickou zbraní, pokud ji ovládal. Nepotřeboval jste další vojáky. Nemusel jste zabíjet.
Potřebovali jste jen, aby lidé zapomněli. A tento model, tento mechanismus kontroly paměti, brzy zdědila nová síla, nábožensky založená, mocnější a ještě zručnější nejen v ovládání minulosti, ale i ve formování budoucnosti. A pak, když se římská říše začala hroutit, tato moc ovládat historii, paměť, symboly a dokonce i ticho, zmizela. Byla předána nikoli národu, nikoli císaři, ale něčemu neuchopitelnějšímu, posvátnějšímu a mnohem trvalejšímu křesťanské církvi. Zamyslete se nad tím. Když většina říší padne, jejich verze historie obvykle padne s nimi. Ale v Evropě lidé nerozebrali římský paměťový stroj Říma. Posvětili ho. 100 císaře, který je synem Boha, to byl papež, zástupce Boha na zemi. 100 vojenských vítězství vytesaných do kamene jste měli božská přikázání zapsaná v písmu, kázaná skazatelem a, co je nejdůležitější, nikdy nepřeložená do jazyka prostého lidu. Všimli jste si někdy, že téměř 1000 let byla Bible psána pouze v latině, jazyce, kterému rozuměli pouze duchovní, učenci a šlechta? To znamenalo, že obyčejní lidé nikdy nemohli číst slovo Boží ve svém vlastním jazyce. Mohli je slyšet pouze převyprávěné a přetlumočené způsobem, který povolila církev. A během celé té doby nebyl pod zámkem pouze příběh o Bohu. A to celá paměť lidstva. Slyšeli jste někdy o gnostických evangeliích? Tyto starověké texty, možná dokonce starší než některé oficiální texty Nového zákona, které nabízely radikálně odlišný pohled na Ježíšovo. Méně dogmat, méně trestů, více spirituality, více osobnosti, více lidskosti. Ale církev je prohlásila za kacířství. Spáleny, zakázáno je kopírovat, vymazány z oficiálních dějin. A co staré pohanské svátky, oslavy slunce, bohů sklizně, bohyň plodnosti? Ty nebyly vymazány. Byly přejmenovány. Narozeniny boha slunce jsou nyní Vánoce. Jarní svátek bohyň země je nyní Velikonoce. Takhle jednoduše nebyly starší kultury vymazány, ale přejmenovány, očištěny a schváleny. Ale možná největší ztrátou ze všech byla Alexandrijská knihovna, obrovský archiv znalostí, domov stovek tisíc svitků z Řecka, Egypta, Persie a Indie. Dodnes se nikdo neshodne na tom, kdo přesně ji zničil, kdy a proč. Ale jedna věc je jasná, po staletí se církev nikdy skutečně nesnažila zachovat znalosti mimo křesťanskou doktrínu. Jakýkoliv text, který neodpovídal církevním učením, byl buď spálen, nebo bylo zakázáno jej kopírovat, šířit nebo překládat. A víte, co to znamená? Kniha, která se nečte, jako by nikdy neexistovala. Církev neovládala pouze přítomnost prostřednictvím víry. Ovládala také minulost tím, že vybírala, co lze nazvat pravdou, a rozhodovala, kdo ji smí číst. Tento model trval po staletí a zanechal hluboké stopy. Celá Evropa žila v něčem, co by se dalo nazvat úmyslným negramoctvím, ne proto, že by lidé nečetli, ale proto, že neměli přístup k žádným znalostem mimo to, co schválila církev. Když se tedy ohlédnete zpět od Babylonu přes Egypt, Enuma Eliš, Bibli, Řím až po církev, jedna pravda je jasná, historie od svých počátků až po středověk nikdy nebyla přirozeným proudem. A to pečlivě filtrovaná sekvence, přepsaná, přetlumočená, zamlžená, legalizovaná a nakonec kanonizovaná. A tím to neskončilo, protože i když se zrodilo knihtisk, takzvaná revoluce znalostí zůstávala stejná otázka, kdo smí tisknout, kdo dostane povolení, kdo bude zakázán a kdo rozhoduje o tom, co je pravda? A pokud existuje jeden symbol, který zachycuje vše, co se historie snažila zapomenout, ale Alexandrijská knihovna. Často o ní slyšíme jako o tragédii. Spálily se stovky tisíc svitků, starověké znalosti byly vymazány a lidstvo ztratilo nenahraditelnou část své minulosti. Ale jen velmi málo lidí se zamyslí nad tím, kdo ji vlastně spálil. A co je ještě důležitější, proč? Existuje mnoho legend. Někteří říkají, že to byl Julius Caesar, jiní obvinují biskupa Těobhila a křesťanský dav. Některé teorie poukazují na pozdější islámské výboje. Ale pokud odložíme jména stranou, zůstává jedna pravda. Ten, kdo v té době držel moc, neviděl zachování znalostí jako prioritu, protože Alexandrijská knihovna nebyla obyčejná knihovna, byla to multidimenzionální mapa minulosti, kde egyptská mytologie, řecká filozofie, rozměrná mapa minulosti, kde egyptská mytologie, řecká filozofie, babylonská astronomie, indická medicína a perská matematika koexistovaly v desítkách jazyků. Obsahovala alternativní verze světa, které nebyly filtrovány dogmaty, neschváleny královským dekretem, necenzurované, nespoutané, nezařazené. A to ji činilo nebezpečnou. Zamyslete se nad tím.
Pokud chce impérium, politické nebo náboženské, prosadit svou oficiální verzi historie, co představuje největší hrozbu? Ne armáda, ale místo plné nekontrolovaných vzpomínek. Příběhy, které neodpovídají scénáři, pravdy, které nemají místo v písmech. A Alexandrijská knihovna byla právě takovým místem. Kdokoliv ji tedy zapálil, neudělal to náhodou. Byl to jasný čin v rámci vzorce, který se opakuje již tisíce let. Pokud nemůžete ovládat znalosti, je bezpečnější je zničit. A důsledky jsou neměřitelné. Někteří říkají, že více než 90% všech starověkých spisů bylo navždy ztraceno, nevíme přesně, co starověcí Egypťané věděli o lidském těle. Nevíme, jak babylonští astronomové mapovali hvězdy. Už nemáme původní texty nesčetných presokratických filozofů. A ještě děsivější je, že ani nevíme, co jsme kdysi věděli. To je ta opravdu děsivá část. Ne samotný oheň, ale způsob, jakým paměť mizí v tichosti. A když paměť zmizí, historie se přepíše. A když se historie přepíše, někdo rozhodne, co stojí za to si pamatovat a co bude navždy vymazáno. Vidíte to teď, že ano? Od starověkých králů přes římské císaře až po středověkou církev a nyní moderní informační systémy. Historie byla vždy přetvářena neviditelnými rukama a vypálení Alexandrijské knihovny nebylo začátek ani konec, ale vrchol tichého pokračujícího proudu. Čím více znalostí se ztratí, tím snazší je vytvořit novou pravdu. A poté, co byly knihovny spáleny, poté, co byly starověké svitky vymazány, lidské znalosti již nebyly ničeny meči nebo plameny. Vstoupily do nové fáze. Byly uzamčeny v jazycích, kterým obyčejní lidé nerozuměli. To dobu nazýváme středověkem. Ale pro znalosti to byla doba jazykového uvěznění, zejména pokud jde o Bibli, nejposvátnější a nejvlivnější knihu západního světa, která byla po staletí také nejpřísněji kontrolována. Přemýšleli jste někdy, proč byla Bible po 1000 let psána a čtena pouze v latině? Nebylo to proto, že by latina byla svatější než jiné jazyky. A rozhodně to nebylo proto, že by Bůh mluvil pouze latinsky. Odpověď je jednoduchá, latina byla jazykem, kterému průměrný člověk nerozuměl. A pokud nemůžete číst knihu, nemáte jinou možnost, než věřit tomu, kdo ji čte za vás. Takto středověká církev vytvořila jakýsi intelektuální monopol, který neměl v historii obdoby. Nešlo jen o kontrolu nad znalostmi, ale také o kontrolu nad přístupem k nim. Nezakazovala knihy, ale činila je nečitelnými. Nespalovala texty, ale psala je v jazyce, který uměla interpretovat pouze ona. A odtud se právo na interpretaci stalo formou moci. Kněží nebyli jen gramotní muži. Vy překladateli pravdy. A pokud jste se odvážili zpochybnit jejich verzi, neměli jste žádný důkaz. Nemohli jste číst originál. Měli jste jen víru. A oni byli strážci této víry, proto byl každý, kdo se pokusil přeložit Bibli do místních jazyků němčiny, angličtiny, francouzštiny označen za kacíře, pronásledován a dokonce upálen zaživa. Zapamatujte si jméno William Tyndale. Byl to anglický učenec z počátku 16. století, který jako první přeložil celou Bibli do angličtiny přímo z hebrejštiny a starořečtiny, nikoli z latinské vulgáty. Věřil v jednu radikální, ale krásně jednoduchou myšlenku, i oráč na poli si zaslouží číst Boží slovo. Za tuto víru byl zatčen, uškrcen a upálen na hranici. Zní to jako protimluv, že? Náboženství, které káže lásku a pravdu, zabíjí člověka jen proto, že pomáhá ostatním pochopit pravdu. Ale pokud se na historii podíváte optikou moci, není to vůbec protimluv. Ve středověkém světě totiž jazyk nebyl jen prostředkem komunikace, ale také sociální bariérou. Pokud jste uměli latinsky, byli jste nahoře. Pokud jste, byli jste pod ním. A historie, která měla patřit všem, byla nyní soukromým majetkem těch několika, kteří uměli číst a číst ve správném jazyce. Nejen Bible, ale vše, věda, medicína, filozofie. Bylo to ručně opisováno v klášterech v latině. Nikdo mimo duchovenstvo se toho nemohl dotknout. Nikdo mimo duchovenstvo to nemohl učit. A tak nikdo mimo duchovenstvo nemohl ovládat paměť lidstva. A tak svět již nebyl ovládán zbraněmi, ale myšlenkami. Lidé neprotestovali ne proto, že byli nevzdělaní, ale proto, že neměli slova, kterými by popsali své utlačování. A když nemáte slova, kterými byste pojmenovali to, co cítíte, nemůžete proti tomu bojovat.
A tak když byl jazyk uzamčen, když byla Bible monopolizována, když knihy existovaly pouze v rukou kněží, ti, kteří se odvážili vyprávět příběh jinak, začali být považováni za nebezpečné. Ne za zločince, ne za vrahy, jen za historiky, filozofy, vědce, básníky, lidi, kteří prostě psali podle schválených zásad. Zamyslete se nad tím. To je třeba, aby byl někdo upálen zaživa? Mohlo by to být opravdu jen za to, že ve středověku napsal knihu? Odpověď zní ano. Stačila jedna věta, jedna myšlenka, která byla v rozporu s doktrínou, jeden náznak, že Země obíhá kolem Slunce, nebo ještě hůře, že lidé mohou rozumět historii sami, bez nutnosti schválení náboženskou autoritou. To stačilo, aby vás označili za kacíře. Stačilo to, aby vás pronásledovali, soudili a popravili. Ne mečem, ale ohněm. Proč ohněm? Tvrdili, že očišťuje duši, ale ve skutečnosti vymazával paměť. Když byl člověk upálen, jeho knihy byly spáleny. A to, co věděl, zemřelo s ním. Jedním z nejstrašnějších případů byl Giordano Bruno. Bruno nebyl jen filozof. Byl jedním z prvních svobodomyslných lidí moderní Evropy. Věřil, že vesmír je nekonečný, že může existovat mnoho světů, mnoho sluncí, mnoho forem života. Zpochybňoval představu uzavřeného kosmu, kde se vše točí kolem Země, kde je lidstvo středem všeho, kde existuje pouze jedna verze pravdy. Bruno nebyl vědec v moderním smyslu slova. Byl snílek, vypravěč, někdo, kdo kladl otázky, které moc chtěla, aby se kladly. A proto byl v roce 1600 zatčen církví, souzen a vyzván, aby se zřekl svých názorů. Bruno to odmítl. Upálili ho zaživa na Campo Deuri v Římě. Ironií je, že Bruno nezemřel proto, že byl proti. Zemřel proto, že příliš předběhl svou dobu, protože se dotkl jediného tabu, které žádná autorita nemohla tolerovat. Že historie není neměnná. Že je to příběh a každý má právo vyprávět ho po svém. Teď to chápete, že? Když se moc cítí ohrožena, nemusí dokazovat, že se mýlíte. Stačí, když vás umlčí. A pokud nezmizíte, zajistí, aby vás svět neslyšel, vás neslyšel. Tak zmizelo mnoho verzí historie. Ne proto, že neměli hodnotu, ale proto, že neměli povolení existovat. Nikdo je nekopíroval, nikdo je nečetl, nikdo je neučil. Dnes tomu říkáme nedostatek historických zdrojů, ale ve skutečnosti někdo zajistil, aby byly vymazány. Začínáte to chápat, že? Historie není zkreslena hlasitými lžemi. Je tiše ohýbána mlčením, upálením jedné osoby, zastrašením ostatních, vytvořením pocitu, že je jen jeden správný způsob, jak si pamatovat minulost. A pokud si ji pamatujete jinak, musí s vámi být něco v nepořádku. To není jen kontrola nad slovy. To je kontrola nad myslí. A neskončilo to Brunem. Jiní vypravěči pravdy, katáři, templáři, rozenkruciáni, byli také vymazáni, ne proto, že postrádali ideály, ale proto, že jejich ideály nezapadaly do oficiální historie, která se vytvářela. Pokud Brunova smrt dokázala, že vyprávění nesprávné verze oficiální historie může vést k vašemu vymazání, pak křížové výpravy dokazují opak. Pokud píšete schválenou verzi historie, můžete zabíjet, aniž byste se museli omlouvat, protože už nezabíjíte. Osvobozujete svatou zemi. Neinvazujete. Bráníte víru. Nepácháte masakry. Plníte božské poslání od Boha. A to stačí. Není třeba žádné ospravedlnění. Není třeba žádná pravda. Křížové výpravy, zejména první křížová výprava v roce 1096, jsou v západních historických knihách často popisovány jako ušlechtilá ozbrojená pouť, jejímž cílem bylo osvobodit Jeruzalém od muslimských nevěřících. Na tuto výzvu reagovali desítky tisíc lidí, šlechtici, rolníci, dokonce i zločinci, kterým bylo odpuštěno, pokud se připojili, vzali kříž, vytasili meče a vyrazili na východ. Za slovem osvobození se však skrývala vlna zvěrstev, které mnoho západních historiků po století vyhýbali. V Jeruzalémě, když křižáci vstoupili do města v roce 1099, popsal scénu současný kronikář Raymond z Agalas, který byl přítomen. Krev sahala našim koním pokotníky v Šalamounově chrámu, Židé byli upáleni zaživa ve svých synagogách, muslimové byli pobiti ve svých mešitách. Nebylo rozlišováno mezi vojáky a civilisty, nebyly žádné soudy, žádná milost. A přesto v oficiálních záznamech, které následovaly, bylo toto zobrazeno jako vítězství víry, spravedlivá odpověď na staletí útlaku, posvátný čin k obnovení pravdy. Zní to povědomě? Začněte kráčet, příběh napište později.
A když ten, kdo drží meč, drží také pero, konečná verze příběhu nebude páchnout krví. Bude páchnout božským osudem. Podívejte se, jak byla poté zaznamenána historie. Severní křížové výpravy byly nazývány kampaněmi za šíření světla křesťanství. Vyhlazení pohanských národů v Pobaltí bylo civilizací hranic. Vypálení Konstantinopole v roce 1204 křesťanského města bylo odepsáno jako politováníhodná událost a ti, kteří se neřídili oficiální linií jako katáři, křesťanské hnutí v jižní Francii, byli prohlášeni za kacíře. Výsledkem byla Albigenská křížová výprava, první křížová výprava křesťanů proti svým křesťanským bratrům ve jménu Boha. Citát často připisovaný tehdejšímu veliteli křižáků: zabijte je všechny, Bůh pozná své vlastní, mrazivé, že? Opět historie nechránila pravdu. Chránila moc.se neptala, kdo měl pravdu. Stála na straně těch, kteří měli právo psát. A to nás nutí ptát se, kolik válek bylo zamaskováno slovem osvobození, kolik vrahů se stalo hrdiny jen proto, že bojovali pod správnou vlajkou. Křížové výpravy odhalují tvrdou pravdu, když historii píší ti, kteří drží meč a nosí svaté roucho, pravda bude zahalena pláštěm, ale stále bude kapkat krví. Ne všichni však mlčeli. Ne všichni se podřídili oficiálnímu proudu historie. V temných trhlinách středověku, kdy bylo vše přísně kontrolováno, kdy každé slovo muselo být schváleno, kdy i modlitby byly omezeny na latinu, stále existovali lidé, kteří udržovali při životě jiný druh paměti. Nebojovali meči. Kázali s kazatelem. Pracovali v tichosti. Předávali znalosti prostřednictvím symbolů. Zachovali fragmenty, které byly vymazány z oficiální historie. A kvůli tomu se stali terčem. Známe je pod jmény jako templáři, katáři, rozenkruciáni a další, kteří se ztratili v čase. Jejich společným jmenovatelem bylo, že existovali mimo oficiální historii a nakonec byli z ní vymazáni. Začněme s Katary, duchovním hnutím, které vzkvétalo v jižní Francii během 12. a 13. století. Věřili v čistotu. Odmítali materialismus. Neuctívali moc. Neuznávali římskou církev jako jediný hlas boží. A co je nejdůležitější, nevěřili, že by Bůh mohl někomu přikázat zabíjet. Pro ně zlo nemohlo pocházet z nebes. Zní to neškodně, že? Ale papež Inocenc III. Je označil za hrozbu, věřili, že Bůh by mohl někomu přikázat zabíjet. Pro ně zlo nemohlo pocházet z nebe. Zní to neškodně, ale papež Inocenc III. Je označil za hrozbu a zahájil albazenskou křížovou výpravu, aby je vyhladil. Město Bécírs bylo vypáleno do základů. Desítky tisíc lidí byly zabity, ať už to byli Katarové, nebo ne. Bez rozdílu, bez soudu, bez milosti. A od té chvíle Katarové zmizeli z historie. Ne proto, že by se mýlili, ale proto, že vyprávěli špatný příběh, ten, který byl povolen. Pak přišli templáři, jedna z nejmocnějších a nejtajemnějších sil středověkého světa. Bojovali v křížových výpravách, byli podporováni papežem, vlastnili pozemky po celé Evropě a co je důležitější, vybudovali si vlastní systém znalostí, jen válečníci. Provozovali bankovní sítě, používali šifrování, měli tajné symboly a střežili dokumenty, které nikdo jiný nikdy neviděl. Ale postupem času se stali příliš bohatými, příliš nezávislými, příliš těžko kontrolovatelnými. A ve světě, kde může existovat jen jedna oficiální verze příběhu, musí být každý, kdo má vlastní hlas, umlčen. V roce 1307 pod tlakem francouzského krále Filipa IV. A se souhlasem papeže Klementa byl celý templářský řád zatčen během jedné noci. Vymučeni, nuceni přiznat kacířství, upáleni na hranici, jejich majetek zabaven, jejich záznamy zničeny, jejich paměť vymazána a v oficiální historii byli označeni za ztracené duše nebo padlé rytíře. Pravdou však bylo, že byli strážci paralelního proudu znalostí, který byl vymazán, než stačili dokončit vyprávění své části příběhu. A nakonec Rozenkrojcové bratrstvo Růžového kříže, tajemná skupina, která se objevila na počátku 17. století v Evropě a vydávala manifesty, které volaly po intelektuálním probuzení a spojení vědy, spirituality a filozofie. Nevytvořili církev. Neusilovali o moc. Jednoduše prohlásili, že lidská historie není jen vzestupem a pádem říší, ale hlubokou vnitřní cestou, hledáním pravdy za dogmaty. Okamžitě byli napadeni z obou stran. Církev je nazvala kacíři. Vládci se obávali, že šíří svobodné myšlení a výsledkem bylo, že jejich jméno bylo zatlačeno do stínu. Demystifikováni, jako by nikdy neexistovali a stali se mýtem.
A právě tak už historie potřeba je už upalovat. Stačilo z nich udělat legendu. Protože když je něco označeno za příliš tajemné, lidé přestanou klást otázky. A jakmile přestanou klást otázky, vzpomínka zemře nejtižší smrtí ze všech tím, že je považována za nedůležitou. 13. října 1307, pátek ráno. Téměř všichni významní vůdci templářů byli současně zatčeni po celé Francii. Žádná válka, žádné povstání, jen královský dekret, tiché přikývnutí papeže a seznam jmen, který byl již připraven. Často tomu říkáme, ale ve skutečnosti to bylo spíše jako poprava paměti, přesná, účinná, nezanechávající žádné stopy. Otázkou je, proč byli templáři kdysi hrdinové křížových výprav. Papež jim sám udělil privilegia, osvobodil je od světských zákonů. Provozovali banky, chránili poutníky, budovali sítě po celé Evropě. Nikoho nezradili, nevzbouřili se otevřeně vzbouřili. Ale měli jednu věc, kterou moc nemohla tolerovat. Existovali mimo kontrolu. Templáři měli peníze. Měli své vlastní znalosti, své vlastní symboly, své vlastní knihovny. Byli propojeni s politickými silami a kruhy starodávných znalostí. A co hůř, měli svou vlastní paměť, paralelní verzi historie, oddělenou od té oficiální. Francouzský král Filip III. Měl u templářů obrovský dluh. Papež Klement V. byl pod politickým tlakem francouzské koruny a církev začala templáře vnímat ne jako loajální nástroje, ale jako rostoucí hrozbu. A tak se začala přepisovat historie. Templáři byli obviněni z kacířství, uctívání démonů a provádění zvrácených rituálů. Žádné skutečné důkazy, pouze přiznání vynucená mučením. Jejich majetek byl zabaven, jejich členové upáleni, jejich jméno vymazáno z oficiálních dokumentů. Poslední velmistr templářů Jakub de Mo byl upálen zaživa v Paříži. Ale než zemřel, podíval se přímo na papeže a krále a řekl: do 1 roku se oba ocitnete před božím soudem, abyste se zodpovídali za tento zločin, a jak příběh pokračuje, do 1 roku byli Filip III. I Klement V. mrtví. Zní to jako legenda, ale samotný fakt, že se to stalo legendou, vypovídá o všem. Templáři nebyli zapamatováni jako významná kulturní a politická síla. Redukováni na mýtus, záhadu, konspirační teorie a šeptandu. Protože nejjednodušší způsob, jak oslabit příběh, není vyvrátit ho, od té doby si mnoho lidí myslí, že templáři byli jen rytíři. Zapomínají, že kdysi provozovali bankovní systémy, navrhovali architekturu, používali šifrování, budovali sítě moci a možná drželi celé zakázané dědictví znalostí. Čistka z roku 1307 nebyla jen politickou událostí. Je to zamčené dveře, které uzavřely obrovský archiv paměti, který nikdy neměl být uznán. Nikdo se neodvážil znovu vyprávět příběh templářů a jako vždy v historii, když se nikdo neodváží promluvit, znamená to, že vítězové dokončili psaní poslední kapitoly. Lidé často hovoří o renesanci jako o zlatém věku, velkém probuzení po dlouhé noci středověku, okamžiku, kdy lidstvo znovu objevilo rozum, umění, vědu a starověkou filozofii. Věk Leonarda, Michelangela, Galilea, doba, kdy bylo konečně obnoveno ztracené vědění. Zní to nadějně, dokonce hrdinsky. Ale když se podíváte trochu blíže, jedna velká otázka je tiše opomenuta, kdo měl povoleno obnovit minulost a co přesně obnovovali, protože renesance nebyla o vykopávání všeho z historie. O to selektivní obnovení, kurátorské oživení. A stejně jako v každé jiné éře, ti, kteří měli moc vybírat, měli také moc mazat. Renesance všechny. Starověké řecké a římské texty byly vyhledávány, překládány a oslavovány, ale znalosti z Indie, Persie, islámského světa a Afriky byly často odmítány jako cizí, mystické nebo neslučitelné s osvícenským duchem Evropy. Některé byly špatně přeloženy, jiné umlčeny, jiné měly vypůjčený obsah, ale zdroj byl vymazán. Stejně tak byli oživeni někteří filozofové, jako Platon a Aristoteles, ale alternativní myšlenkové školy, jako mysticismus, předkřesťanské tradice křesťanských tradicích nebo potlačovaných náboženstvích, jako je gnosticismus a kabala, byly považovány za esoterické poznámky pod čarou, které nikdy nebyly v centru pozornosti. Vidíte, kam to směřuje. Renesance nebyla jen znovuzrozením. Tato rekonstrukce paměti filtrovaná skrz čočku současnosti. Co to znamená? Znamená to, že byly obnoveny pouze ty části minulosti, které se shodovaly s nastupujícím světovým názorem. Zbytek zůstal pohřben. Dokonce i v takzvaném věku osvícenství byly například studovány a přijaty arabské pokroky v matematice, ale často byly připisovány evropským vývojářům.
Perské lékařské texty byly přeloženy, ale překladatelé byli oslavováni více než původní autoři. Dokonce i starověké mapy objevené v blízkovýchodních rukopisech byly znovu vydány v západních knihách, přičemž původní zdroje byly odstraněny a přejmenovány na příklady evropského průzkumu. A co ti, kteří během středověku střežili zakázané vzpomínky, potomci templářů, katarů nebo domorodých moudrých tradic? Ti nebyli do renesance pozváni. Zůstali vnějšími, jejich znalosti byly stále označovány za mystické, iracionální a protipokrokové. Zde tedy skutečná otázka, byla renesance skutečně oživením nebo přepisováním historie? Protože když osvítíte pouze ty části paměti, které zapadají do vašeho příběhu, vše ostatní zůstává ve tmě. Nebo hůře je označeno za nehodné návratu. No, Galileo nasměroval svůj dalekohled k nebesům a Leonardo zmapoval lidské tělo s ohromující přesností. Ale většina lidí té doby stále žila ve světě, kde znalosti, které nesloužily současné struktuře moci, byly považovány za irelevantní nebo dokonce nebezpečné. Vidíte to teď, že? Středověká opona byla sice zvednuta, ale jeviště stále patřilo jen několika vyvoleným, zatímco nespočet dalších scénářů zůstával skrytý v zákulisí. A pak uprostřed renesanční vlny přišel jeden z nejvýbušnějších vynálezů v historii znalostí, Gutenbergův tiskařský list. Poprvé už psané slovo nebylo uzamčeno v klášterech. Poprvé už knihy nebyly jen poklady elity. Poprvé bylo možné informace rychle kopírovat, šířit přes hranice a napříč generacemi. Bylo to jako sen osvícenství. Ano, v mnoha ohledech to byla revoluce. Ale podívejte se trochu hlouběji a uvědomíte si něco zásadního. Tiskařská revoluce nepřinesla automaticky svobodu. Jen změnila to, kdo držel moc, automaticky přinesla svobodu. Jen změnila to, kdo držel moc. Předtím kontrolovali tok znalostí církev a klášterní písaři, kteří ručně opisovali ve stínu na drahý pergamen. Nyní tiskový stroj mohl reprodukovat knihy do nekonečna. Skutečnou otázkou však bylo, co se tisklo, kdo to mohl tisknout, komu bylo povoleno to distribuovat a hlavně, kdo kontroloval obsah, protože nebezpečí, že každý bude moci tisknout cokoliv, bylo pro ty, kteří byli u moci, zřejmé. Na konci 15. století se království a církve rychle regulovat novou technologii. Ve Francii, Německu a Španělsku potřeboval každý tiskový stroj licenci. Všechny knihy musely být před vydáním schváleny. Cokoliv, co bylo považováno za rozvratné, kacířské nebo destabilizující, bylo zakázáno, zabaveno a zničeno. Někdy byli tiskaři pokutováni, jindy popraveni. Věděli jste, že jednou z prvních věcí, které inkvizice po vynálezu tisku udělala, bylo vytvoření seznamu zakázaných knih? Nazýval se Index Liorum Prohibitorum, index zakázaných knih. A nebyl to krátký seznam. Během staletí se rozrostl o tisíce titulů zakázaných od řecké filozofie přes nelatinské překlady Bible až po vědecké, lékařské a politické texty. Dokonce i vydání Bible v rodných jazycích, jako byla Lutherova německá verze nebo Tyndaleova anglická verze, byla zakázána nebo hromadně spalována. Co vám to říká? Říká vám to, že znalosti nebyly ve skutečnosti osvobozeno. Pouze rychleji kopírováno pod dohledem těch, kteří drželi klíče od cenzury. Představte si, že když byla kniha zakázána v době rukopisů, mohla být spálena pouze jedna kopie. Ale v době tisku mohly být spáleny stovky nebo tisíce kopií najednou. A s nimi i jakákoliv šance na přežití odlišného názoru. Ve skutečnosti byly doby, kdy byly tiskárny tak přísně kontrolovány, že se staly propagandistickými stroji. Vlády nařizovaly obsah, církve prověřovaly rukopisy. Pokud to narušovalo oficiální pořádek, nebyl vytištěn. Pokud posiloval dominantní víru, byl vytištěn v tisících a rozdáván zdarma. Chápete to teď, že? Technologie sama o sobě lidi neosvobodila. Kdo ovládá technologii, rozhoduje, komu slouží. Tiskárna nebyla problémem, ale v rukou mocných se stala nástrojem k posílení autority, nikoli k jejímu odstranění. A tak místo snu, že každý bude mít přístup k pravdě, jsme dostali něco jiného. Pravda byla stále ořezávána, balena a vybírána, jen teď vysokou rychlostí. Když Evropa vstoupila do éry objevů, když lodě proplouvaly oceány, překračovaly Atlantik a dosáhly Asie, Afriky a Ameriky, přivezli jen zbraně, střelný prach a zlato. Přivezli i něco jiného, svůj vlastní příběh. A ten příběh použili k přepsání zemí, na které narazili, zemí, o kterých dosud nikdo nenapsal. A tak historie vstoupila do nové fáze, koloniální historie, kde minulost lidí byla nahrazena mýtem o objevu, který vyprávěl dobyvatel.
Amerika již nebyla domovem milionů domorodých obyvatel s vlastními civilizacemi, jazyky a náboženstvími. Stala se novým světem, jako by tam předtím nikdo nikdy nežil. Velké chrámy Inků, Majů a Aztéků již nebyly centry vědění. Byly označeny za divoká místa, která potřebují spasení zbraněmi a Bohem. Věděli jste, že když Hernán Cortés dorazil do Mexika, aztécké hlavní město Tenochtitlan mělo vyspělé kanály, urbanistické plánování, tržiště a veřejné hygienické zařízení, které daleko předčily mnoho evropských měst té doby? Po dobytí bylo celé město zničeno a původní historie byla přepsána do mýtu o španělské civilizaci, která zachránila primitivní domorodce. Stejný příběh se odehrál v Africe. Říše jako Mali, Songhaj a Velké Zimbabwe měly knihovny, obchodní systémy a právní řády. Když však přišli kolonizátoři, označili Afriku za temný kontinent, zaostalý, negramotný a potřebující západní osvícení. Vidíte to i dnes. Historie nebyla vymazána, byla přepsána z jediného úhlu pohledu. A nezůstalo jen u slov. Evropská muzea se naplnila ukradenými artefakty, posvátnými maskami, sochami předků, mumiemi a dokonce i lidskými lebkami. Když však byly vystaveny, nebyly označeny jako kořist z kolonií. Byly označeny jako důkazy rané lidské evoluce. To znamená označeny jako kořist z kolonií, byly označeny jako důkazy rané lidské evoluce. To znamená, že lidé, které dobyli, byli vykresleni jako primitivní stupeň lidského vývoje. Dokonce i jazyky, jména, víry a folklor byly odmítnuty jako pověry, podřadná kultura a pokrok. A pak přišlo vzdělání. Indické děti se učily britskou historii, alžírské děti francouzskou historii, filipínské děti americkou historii. Ne svou historii, ale historii těch, kteří přišli, ukradli a pak je naučili ušlechtilé důvody, proč tak učinili. A když vyrostete v tomto systému, začnete věřit, že můj lid potřeboval civilizovat. Mám štěstí, že jsme byli kolonizováni. Moji předkové byli divoši. To je, když historie přestává být nástrojem pro zapamatování a stává se nástrojem pro zapomenutí. Zapomenout, kdo jste. Zapomenout, že vaše civilizace kdysi stála na stejné úrovni. Zapomenout, že existovaly celé systémy znalostí mimo západní model, mimo formální vědu, mimo Boha. A nejničivější částí je, když začnete cítit stud za památku svých předků. Pokud koloniální éra byla dobou, kdy byla historie přepsána silnými nad slabými, pak světové války znamenaly dobu, kdy byla historie přepsána vítězi nad poraženými. Ale tentokrát se to neudělalo meči nebo misionáři. Udělalo se to fotoaparáty, novinami, učebnicemi, mezinárodními konferencemi a globálními propagandistickými kampaněmi. První a druhá světová válka, dvě nejrozsáhlejší a nejničivější války moderní historie, zabily desítky milionů lidí, přetvořily hranice a přeskupily globální rovnováhu sil. A jakmile se kouř rozplynul, historie byla přepsána nepravdou, ale schválenou pravdou. Začněme jednoduchou realitou. Po druhé světové válce byl příběh velmi jasný. Byli zločinci a byli hrdinové. Fašismus byl nepřítelem lidstva. Spojenci byli ti, kteří zachránili svět. Tento příběh není úplně špatný, ale daleko od úplnosti. Velká část nacistické dokumentace byla po válce selektivně zničena a mnoho nacistických generálů, vědců a inženýrů bylo tajně najato Spojenými státy i Sovětským svazem v operacích jako paperclip. Jejich minulost byla vymazána, jejich jména očištěna a jejich přínos přeformulován. Jeden pracoval na raketách pro NASA, jiný vyvíjel zbraně pro SSSR. Oficiální dějiny zřídka zmiňují jejich vazby na koncentrační tábory, protože jakmile sloužíte vítězi, vaše minulost může být přepsána. Stejně tak zvěrstva spáchané spojenci, jako svržení atomových bomb na Hirošimu a Nagasaki nebo bombardování německých měst, při kterém zahynuli statisíce civilistů, byly označeny za nezbytné a nevyhnutelné nebo za jediný způsob, jak ukončit válku. Ale zeptejte se sami sebe, kdyby mocnosti osy použily atomové bomby jako první, bylo by historické vyprávění tak schovývavé? Vidíte ten vzorec? Když vítězové píší historii, nemusí všechno ospravedlňovat. Stačí, aby to znělo rozumně. A pokud něco nelze, prostě o tom nemluví. Oficiální historie světových válek, kterou se učíme v učebnicích, je silně upravený scénář. Zdůrazňuje zločiny poražených a bagatelizuje hříchy vítězů. A především vymazává hlasy, které nikdy nesměly promluvit. Japonští přeživší atomové bomby žádná samostatná kapitola.
Němečtí civilisté zabití při náletech spojenců, sotva poznámka pod čarou. Spisovatelé, filozofové a historici z poražené strany byli označeni za nebezpečné a vyloučeni z vyprávění. I dnes, pokud někdo zpochybní způsob, jakým se na válku vzpomíná, je rychle označen za revizionistu nebo hůře obviněn ze sympatií k nesprávné straně. Co vám to říká? Říká vám to, že válečná historie již není o paměti. Je o vytváření konstruovaného příběhu, upraveného, napsaného a opakovaného, dokud si ho všichni nezapamatují nazpaměť. A v tom příběhu poražení nemohou vyprávět svůj, protože nemají tiskárny. Nevlastní média. Nemohou pořádat globální konference, nepíší učebnice. Jediné, co jim zbývá, jsou vzpomínky. A vzpomínky se v oficiálních záznamech neuvádějí. Po druhé světové válce svět nevstoupil do míru, alespoň ne do takového, v jaký lidé doufali. Vstoupil do dlouhé tiché války. Války, ve které bomby byly jen povrchem. Skutečným bojištěm byly vzpomínky. Studená válka nebyla jen střetem mezi USA a Sovětským svazem. Byla to válka o to, kdo bude definovat svět, kdo je svobodný a kdo utlačuje, kdo stojí za spravedlností a kdo za zlem, kdo reprezentuje budoucnost a kdo brání pokroku. A každá strana měla svou vlastní verzi historie. V USA se děti učili, že komunismus je největší hrozbou pro lidstvo. V Sovětském svazu se děti učili, že kapitalismus je systém vykořisťování a globálního utrpení. Učebnice dějepisu, filmy, propagandistické plakáty, školní výuka, vše bylo pečlivě připraveno tak, aby podporovalo jediný pohled na svět a, co je ještě důležitější, přesvědčit lidi, že my jsme ti dobří. Věděli jste, že v této době měli jak USA, tak Sovětský svaz speciální agentury, které nesloužily jen ke špionáži nebo sabotáži, ale také k psaní a přepisování historie? V USA to byla CIA a skupiny jako Kongres pro kulturní svobodu, které tajně financovaly umělce, spisovatele, novináře a vědce v Evropě, aby propagovali verzi svobodné kultury, která by čelila sovětskému vlivu. Financovali publikace, řídili výzkum a dokonce formovali veřejné debaty, často aniž by prozradili, kdo zatím stojí. Mnoho intelektuálů v poválečné Evropě, kteří psali kritiku komunismu, věřili, že jsou nezávislí, ale ve skutečnosti byli často nepřímo podporováni americkými zpravodajskými službami. V Sovětském svazu platila stejná strategie. Byly státní cenzurní úřady a oficiální nakladatelství. Historie ruské revoluce, Lenina, Stalina a sovětských satelitních států byla upravována a opravována tak, aby odpovídala aktuální politické situaci. Pokud někdo, kdo byl kdysi oslavován, upadl v nemilost, jeho jméno bylo vymazáno z knih a jeho tvář vystřižena ze skupinových fotografií. Celé generace vyrůstaly, aniž by věděli, že tito lidé vůbec existovali. Lidé, kteří kdysi formovali národ, ve kterém nyní žili. A když to dělají obě strany, svět se ocitá ve zvláštní realitě. Už neexistuje jedna objektivní pravda, ale pouze konkurenční verze pravdy. Každá strana vypráví příběh po svém. Že mladý Američan a mladý Rus se mohou dívat na stejnou událost, jako je válka ve Vietnamu, a dojít k naprosto opačnému pochopení. Ne proto, že by lhali, ale proto, že jim byla řečena jen polovina příběhu. A tady je skutečné nebezpečí. Když je příliš mnoho protichůdných pravd, lidé přestanou věřit v jakoukoliv pravdu. Studená válka tedy nebyla jen závod o jaderné zbraně. Byla to válka, která roztrhala globální paměť. Každá země byla nucena si vybrat stranu. A s touto volbou si také vybrala verzi historie, kterou bude učit, pamatovat a předávat. Hlasy, které nepatřily ani jedné supervelmoci, byly umlčeny. Historie kolonizovaných národů, domorodých obyvatel a bezdomovců byla vymazána z globální paměti. A tak byl svět donucen žít pod jakousi historickou operační soustavou naprogramovanou dvěma supervelmocemi. Nesměli jste vyprávět svůj vlastní příběh, aniž byste byl označen za špiona, zrádce nebo nástroj nepřítele. Když se jaderné bomby staly příliš nebezpečnými na to, aby byly skutečně použity, a přímá válka mezi USA a Sovětským svazem již nebyla reálnou možností, obě supervelmoci si uvědomili něco zásadního: kdo zvítězí v kultuře a myšlenkách, zvítězí v mysli světa. A tak CIA vstoupila do hry, nikoli se špiony plížícími se za nepřátelskými liniemi, ale spisovateli, básníky, filmaři, profesory a redaktory časopisů. Zní to šíleně, ale přesně to se stalo. V jedné z nejsofistikovanějších operací studené války, která se jmenovala Kongres pro kulturní svobodu, CCF, to na povrchu vypadalo jako ušlechtilý projekt, nezávislá organizace podporující poválečný intelektuální život v Evropě, pomáhající spisovatelům, propagující svobodu projevu.
organizující akademické konference.po válečný intelektuální život v Evropě, pomáhající spisovatelům, podporující svobodu projevu a organizující akademické konference. Ale v zákulisí byla plně financována, plánována a řízena CIA. Nepisali vaše články, ale rozhodovali o tom, které články budou publikovány, kdo bude mluvit na konferencích, které knihy se dostanou do tisku a kteří autoři budou označeni za obránce svobody. Stále jste mohli psát, co jste chtěli, ale pokud jste psali to, co oni chtěli propagovat, dostali jste podporu. A co se počítalo jako správné poselství protikomunistické, prozápadní, oslavující Ameriku jako zářící světlo civilizace? K čemu to vedlo? K celému ekosystému kulturního obsahu od časopisu Encounter ve Velké Británii přes Proofs ve Francii až po Tempo Present v Itálii. Všechny byly plné ostrých intelektuálních textů, které již prošly několika vrstvami tichého schvalování. Spisovatelé, básníci, kritici, filozofové, všichni se zdáli být nezávislí. Mnozí z nich však byli tiše řízeni jemným vlivem. Ne silou, ale financováním, ne cenzurou, ale výběrem toho, kdo bude publikován, kdo dostane granty, kdo bude pozván na další velké mezinárodní sympózium. Mladý spisovatel napíše esej, která je v souladu s poselstvím. Je povýšen, přeložen, dostane prostor. Napíše něco, co se nehodí. Promiňte, není to vhodný redakční materiál. Co to znamená? Znamená to, že celá intelektuální scéna po druhé světové válce byla přeprogramována a nikdo si to ani neuvědomil. Čtete esej. Myslíte si, že je to svobodná myšlenka. Posloucháte jazzovou desku. Myslíte si, že je to rebelie. Sledujete hollywoodský film. Myslíte si, že je to protiválečný film. Ale když se podíváte z většího odstupu a dáte si to dohromady, uvidíte vzorec. Příběh vyprávěný jemně, brilantně a znovu a znovu. Individualismus je dobrý. Západ je moderní. Komunismus je zaostalý. A Amerika je srdcem logiky, pokroku a humanity. Uvidíte, že to nebyla hrubá propaganda jako nacistické plakáty nebo sovětské nástěnné malby. Byla to propaganda v rouše umění. A to ji činilo 100krát účinnější, protože když se myšlenka dostane k vám prostřednictvím krásného filmu, dojemné písně, románu, který vás rozpláče, uvěříte jí, aniž byste se cítili pod tlakem. A takhle CIA přepsala historii. Ne prostřednictvím učebnic, ale prostřednictvím emocí. Nemuseli vymazat minulost. Potřebovali jen, abyste se zamilovali do verze současnosti, kterou. Přemýšleli jste někdy nad tím, proč se některé otázky nikdy nedostanou do univerzitních osnov, proč některé doktorské disertace nejsou nikdy schváleny, proč jsou části historie i přes jasné důkazy stále označovány jako nepodložené, metodologicky slabé nebo prostě akademicky neopodstatněné? Odpověď nespočívá v kvalitě výzkumu. Spočívá v tom, kdo má právo šířit pravdu. Moderní akademický svět bdají se všemi svými výzkumnými ústavy, recenzovanými časopisy a vědeckými výbory má být místem, kde vznikají nejspolehlivější znalosti. Ale málo kdo se ptá, kdo to všechno financuje a za jakou pravdu platí. Začněme základní realitou. Výzkum stojí peníze. Profesoři potřebují granty. Univerzity potřebují financování. Akademické časopisy potřebují vydavatele, redakční rady a impaktní skóre. Je tedy přirozené, že ten, kdo má peníze, určuje směr poznání. Věděli jste, že v letech po druhé světové válce bylo mnoho výzkumných projektů v oblasti politiky, historie a společnosti na významných amerických univerzitách tiše financováno civilními organizacemi, o kterých se později ukázalo, že jsou zástěrkou CIA? Nebylo třeba nikoho nutit, aby něco psal, zákaz témat. Prostě financovali ty, které se jim líbily. A brzy všichni v systému pochopili, který výzkum se publikuje a který ne, která témata vám zajistí práci a která vás označí za kontroverzní. Řekněme, že píšete o vlivu komunismu v Africe a zdůrazňujete jeho pozitivní roli v dekolonizaci. Hodně štěstí s publikací. Řekněme, že analyzujete válku ve Vietnamu a rámujete roli Ameriky ne jako podporu, ale jako invazi. Očekávejte, že vám řeknou, že jste zaujatý, ale napište o pozitivních účincích západních volných trhů v postkoloniálních zemích. Najednou jste pozván, abyste přednesl přednášku. Vaše práce je citována. Dostanete další grant. Začínáte vidět vzorec. Akademická sféra přestala být místem, kde se hledá pravda. Stala se místem, kde se filtruje, které pravdy jsou přijatelné.
A postupem času se historie vyučovaná ve třídách přestala být chaotickou a komplexní pamětí lidstva a proměnila se v čistý příběh sponzorovaný tím, kdo platil účty. A co vědci, kteří nehráli podle pravidel? Mnozí se stali nezávislými sami, ale bez recenzovaných časopisů, bez ISBN, bez uznání ze strany mainstreamové akademické obce, byli odmítnuti jako neověření, neprofesionální, postrádající akademickou přísnost, což ve skutečnosti znamená, že jediný způsob, jak být vyslyšen, je mluvit hlasem, který systém schvaluje. Všechny ostatní hlasy nemusíte umlčovat. Stačí je nechat se objevit. A tak studenti po celém světě stále čtou tlusté učebnice plné citací, krásně formátované, hluboce akademické, ale nikdy si neuvědomí, že to, co čtou, je verze historie, která byla financována. Drželi jste někdy v ruce učebnici dějepisu z jakékoliv země a předpokládali, že je to prostě pravda zjednodušená pro studenty? Není to tak. Není to jen znalost. Je to systém kurátorované paměti. Učebnice se neobjevují z ničeho nic. Jsou výsledkem výborů politických rozhodnutí za zavřenými dveřmi, schůzek o tom, co je vhodné, co odráží národního ducha a co zachovává kulturní identitu. A především, co se vyhýbá kontroverzím. A víte, co to znamená, že? Když se lidé vyhýbají kontroverzím, často jen odstraňují složité a lomítko nebo nepohodlné části paměti. Vezměme si jednoduchý příklad, válka ve Vietnamu. V USA se studenti učí, že to byla snaha omezit komunismus v jihovýchodní Asii. Ve Vietnamu učí jako hrdinský odpor proti americkému imperialismu. V Jižní Koreji je to prezentováno jako součást globálního boje proti komunismu. A ve Francii se to zamlčuje, protože koloniální okupace Indočíny není zrovna něco, co by chtěli zdůrazňovat. Stejná válka, jiný příběh, každý přizpůsobený tak, aby chránil národní čest. A když student vyroste s touto verzí, nese v mysli pevně zakořeněný obraz historie. Později v životě, pokud mu někdo řekne jinou verzi, to nevidí jako další perspektivu. Vidí to jako zradu. Nyní použijte stejnou logiku na jiné kapitoly historie. V japonských učebnicích se často bagatelizuje nebo opomíjí znásilnění Nankingu, systém sexuálního otroctví a lidské experimenty prováděné během druhé světové války. V Číně jsou to ústřední témata učebních osnov. V Jižní Koreji se studenti učí o dlouhém bolestivém boji za důstojnost pod japonskou okupací. V USA se tyto příběhy často přeskakují, zatímco se pozornost přesouvá na hrdinské osvobození Asie americkými silami. Vezměme si například bengálský hladomor z roku 1943, při kterém zemřeli 3 miliony lidí v Indii pod britskou koloniální vládou. V indických učebnicích je to prezentováno jako přímý důsledek britské politiky. V britských učebnicích je tato událost téměř neviditelná. Vidíte, historie není o událostech. Je o tom, kdo ji vypráví a kdo ji upravuje. A nejdůležitější je, že děti nemohou vybírat. Nejsou jim předkládány různé verze, ale pouze jedna. Tato verze je schválena ministerstvem, vyučována učiteli, testována v zkouškách a vštěpována do jejich myslí jako pravda. Ve skutečnosti se však jedná pouze o paměť sponzorovanou státem. A jakmile je paměť naprogramována od dětství, stává se nejhlubší formou víry. Nikdo ji již nemusí cenzurovat, studenti ji sami budou bránit, jako by se jednalo o posvátnou pravdu. Často opakujeme rčení, historie je psána vítězi. A je pravda, ale jen na chvíli, protože poražení se nakonec naučí vyprávět své příběhy také. Zpočátku neměli tiskárny, vydavatele, akademickou podporu ani učebnice. Jen ústní vzpomínky, pašované poznámky, nevydané deníky nebo fragmenty svědectví pohřbené hluboko v zapomenutých archivech. Ale pak se věci začaly měnit. Národy, které byly kdysi kolonizovány, si po získání nezávislosti začaly nárokovat nejen svou zemi, ale i právo vyprávět svou minulost. Už se nebudou učit jen filozofii Voltaira nebo velikost anglosaské civilizace, ale příběhy svých vlastních příběhů, které byly kdysi vymazány z učebnic. V Indii postkoloniální učenci losaské civilizace, ale také příběhy svých vlastních příběhů, které byly kdysi vymazány z učebnic. V Indii postkoloniální vědci britské impérium ne jako období budování infrastruktury, ale jako záměrný systém vykořisťování, uměle vyvolaných hladomorů a kulturního rozvratu. V Africe se hlasy jako Ngugi-wa-Thiong'o rozhodli psát literární teorii a historii ve svých rodných jazycích a odmítli používat angličtinu nebo francouzštinu, aby si tak vybojovali právo definovat sami sebe.
V Latinské Americe začali historici a aktivisté vyprávět minulost o převratech, zásazích CIA a masakrech rolníků, které byly kdysi pohřbeny pod zdvořilými frázemi jako ochrana svobody. Dokonce i v Japonsku a Německu, poražených zemích druhé světové války, se objevili odvážní vědci a myslitelé, kteří se ptali, co se skutečně stalo, kdo byli oběti, kdo byli spoluviníci a kdo přepsal minulost, aby si umyl ruce. A také ve Spojených státech se zakořenila nová hnutí, černá historie, historie žen, historie LGBTQ+, historie domorodých obyvatel, z nichž každé bylo silným úsilím o znovuzískání hlasů, které byly dlouho umlčovány. Pak přišel internet a hra se zcela změnila. Lidé mimo systém mohli založit blog, vytvořit podcast, nahrát video, publikovat nezávisle. Potřebovali souhlas akademické rady. Nepotřebovali razítko legitimity od svých kolegů a legitimitu. A publikum začalo naslouchat. Samozřejmě ne všechno online je spolehlivé. Ne každý píše pravdivě, ale poprvé se historie stala sporným prostorem. Už to není jen jedna verze, která se donekonečna opakuje ve třídách, zpravodajských médiích a přednáškových sálech, ale mnoho protínajících se narativů, které se střetávají, zpochybňují a vzájemně provokují. A to samo o sobě je dar, protože když více lidí může vyprávět příběh, historie přestává být monopolem. Začínáme vidět, co bylo kdysi vymazáno, kdo byl kdysi umlčen a proč nyní mluví, i když je to pozdě, i když je to bolestivé, i když je nikdo nenaučil, jak držet pero. Uprostřed všech příběhů vítězů a poražených, národů soupeřících o přepsání minulosti, existuje tichý podproud, který není spojen s žádnou vlajkou, žádnou armádou, žádným impériem a přesto vydržel déle než většina království. Tajné společenství bez hranic, bez armád, bez území, ale s hluboce zakořeněnými sítěmi v elitách od politiky a financí po vědu, umění a vzdělávání. Jsou známí jako zednáři. Říká se, že vznikli ve středověku nikoli jako vládci, ale jako stavitelé, kameníci a architekti. Postupem času se však jejich práce přesunula za hranice cihel a malty. Stali se architekty symbolů, myšlenek a paměti. Nikdy netvrdili, že mají moc, přesto jsou jejich otisky prstů na Deklaraci práv člověka, Ústavě Spojených států a ideologických revolucích 18. století. Mnoho významných osobností historie, jako George Washington, Benjamin Franklin, Voltaire nebo Mozart, bylo zednáři. Ale to, co je odlišuje, je to, že nepsali historii do učebnic. Zakodovali ji do symbolů, budov, rituálů a do svého nového významu slov jako světlo, znalost, osvícení, pravda, svoboda. Viděli jste někdy vševidoucí oko na pyramidě na americké dolarové bankovce? To je zednářský symbol, nenáhoda. Věřili totiž, že pravda by neměla být vnucována, ale objevována. A místo toho, aby vám říkali, čemu máte věřit, zasadili symboly na očích všech do škol, soudů, divadel, veřejné architektury a nechali je šeptat, přepsali historii neobvyklým způsobem. Nevymazali knihy, cenzurovali záznamy. Vytvořili podzemní vrstvu historie, paralelní proud znalostí, který nebyl veřejný ani mainstreamový, ale měl vliv na ty, kteří později psali historii pro masy. Zamyslete se nad tím. Kdybyste byli státník, učenec, zákonodárce a vyrostli v prostředí zednářství, místě, které učilo kritickému myšlení, starodávným symbolům, západnímu mysticismu a osobní odpovědnosti za pravdu, jak byste psali historii? Pravděpodobně ne jako ostatní. Někteří říkají, že zednáři stáli za revolucemi, válkami a globálním řádem. Ale možná je pravda jednodušší a hlubší. Neusilovali o politickou moc. Redefinovali samotnou myšlenku moci. Ne prostřednictvím nátlaku, ale formováním způsobu, jakým lidé myslí. A po staletí to dělali udržováním nadčasové knihovny symbolů. Tak, kde historie není vymazána, ale nikdy není vyprávěna úplně. Kde pravda není na papíře, ale v tom, jak dekodujete symbol. Svobodné zednářství vám nikdy neříká, čemu máte věřit, ale vytváří prostor, abyste mohli zpochybnit vše, co vám bylo řečeno, a možná proto v průběhu historie ti, kteří opustili dogmatické instituce, často nacházeli útočiště ve zednářství, ne aby zničili historii, ale aby odhalili její skryté vrstvy, ty, které byly dlouho pohřbeny mocí, která chtěla, aby zůstala pouze jedna verze. Existují věci, které si nikdo netroufá vyslovit nahlas, ne ze strachu, ale proto, že kdyby byly vysloveny, nikdo by jim nevěřil. Ale pokud tyto věci vytesáte do kamene, umístíte je na veřejném místě a dáte jim vzhled pouhé dekorace, budou stát po staletí a nikdo je nebude cenzurovat. Nikdo nebude protestovat.
A nakonec se někdo přemýšlet, proč je v centru Washingtonu DC egyptský obelisk vysoký přes 150 metrů, nazývaný Washingtonův památník. Proč je na vrcholu pyramidy na americkém dolaru vševidoucí oko a pod ním latinský nápis Novus Ordo Siculum, nový řád věků? Proč gotické katedrály po celé Evropě dodržují zlatý poměr, pokládají kameny s prastarou numerickou přesností a opakují stejné symboly slunce, měsíc, šesticípou hvězdu? Pokud začnete věnovat pozornost, uvědomíte si, že historie není psána pouze slovy. Je skryta v geometrii. A podivné je, že žádný z těchto symbolů není nikdy veřejně vysvětlen. Nenajdete je v učebnicích. Nejsou na nich žádné informační tabule, které by na ně upozorňovaly. Prostě tam stojí, jako by říkali, pokud tomu rozumíte, rozumíte. Pokud ne, udělejte si selfie a jděte dál, a to není náhoda, protože symboly jsou jazykem druhé vrstvy znalostí. Vrstvy, která není určena pro masy, která nemá být popularizována. Vrstvy, kde historie není jen časová osa, ale systém kódů. Vezměte si obelisk kamenný sloup tyčící se k nebi, poprvé spatřený ve starověkém Egyptě. Symbolizoval spojení mezi nebem a zemí, mezi duchem a vesmírem. Ale proč najdeme obelisky ve Washingtonu, Vatikánu, Paříži, přímo v srdci politické moci a proč se během významných ceremonií lidé shromažďují právě před těmito symboly nebo před okem v trojúhelníku zvaným oko prozřetelnosti? Objevuje se v architektuře, na mincích, v malířství, dokonce i ve filmech, často se vysvětluje jako boží oko. Ale proč je tak hluboce spjaté se zednářstvím, gnostickými texty, osvětlovacími systémy středověkých kostelů, posvátnou matematikou, zlatým poměrem 1,618 tisícin, Fibonacciho posloupností, číslem 33 ve zednářství, 13 hvězdami a šípy na dolarové bankovce, číslem 7 v židovsko-křesťanských tradicích, křesťanské tradice? Nejedná se o náhody, ale o záměrné kódy opakující se v architektuře, urbanismu, písmech a dokonce i státních rituálech. Vidíte to teď, když nelze otevřeně vyprávět historii, někteří se rozhodnou ji zakomponovat do struktur. A struktury nelze cenzurovat, nikdo nemůže vymazat 100 metrů vysoký památník. Nikdo se neodváží zbourat starobylou zeď proto, že je do ní vytesán podivný symbol. A tak symboly přežívají každý režim, každou ideologii, každé přepsání učebnic. V minulosti byla historie psána v knihách, vytesána do kamene a vyprávěna lidskými hlasy. Ale nyní vstupujeme do podivné nové éry. Historie je vyprávěna algoritmem. Otevřete YouTube, TikTok, Google, zadáte frázi válka ve Vietnamu, francouzská revoluce, kdo postavil pyramidy a to, co se objeví, není řada pravd. Je to proud výběrů, které nejsou kurátorovány lidmi, ale algoritmem. Vstupujeme do podivné nové éry. Historie je vyprávěna algoritmem. Otevřete YouTube, TikTok, Google, napíšete frázi vietnamská válka, francouzská revoluce, kdo postavil pyramidy a to, co se objeví, není řada pravd. Je to proud výběrů, které nekurátorují historici, ale stroje. Ne to, co je nejpřesnější, ale to, co je nejoblíbenější. Co získá nejvíce pozornosti. Co vás donutí přestat scrollovat. A to je éra postepravdivé historie. Je pravda nebo ne, je méně důležité než to, zda je to poutavé, zda to odpovídá vaší demografické skupině, zda to odpovídá věcem, které se vám již líbily. Algoritmus se vás naučí a pak vám začne ukazovat vás. Čím více sledujete určitý úhel pohledu, tím více se vám zobrazuje podobný obsah. A za chvíli žijete ve své vlastní verzi historie, kompletní se zdroji, záběry a hlasy odborníků. Je však zcela odpojená od všeho, co s ní je v rozporu. Začnete si myslet, že je to pravda. Ve skutečnosti však byla pravda rozbita na fragmenty a poté znovu sestavena tak, aby vyhovovala vašemu osobnímu fédu. V této éře není AI jen vyhledávacím nástrojem. Může vytvářet historii, falešná videa, upravené fotografie, analýzy sestavené stroji z milionů zdrojů, dokonce i virtuální odborníky s dokonalým lidským hlasem. Bezchybná logika. Ale nikdo neví, kdo napsal scénář. A pokud nemáte dostatečnou hloubku, abyste mohli ověřovat, porovnávat a zpochybňovat, můžete uvěřit tomu, co vidíte, je historie. V tu chvíli začíná být lidská paměť rekonstruována stroji. Žádný autor to nepodepisuje. Nikdo za to nenese odpovědnost, pouze obrovský systém, který neustále studuje vaše zvyky a převypráví minulost co nejhladším a nejpříjemnějším způsobem. Historie se stává obsahem. Něčím, čím listujete. Už není hluboká, jen rychlá. Už se o ní nediskutuje, jen se opakuje.
A když se něco opakuje dostatečně často, stává se všeobecně známým. Ne proto, že pravda, ale proto, že se už nikdo neobtěžuje to ověřovat. Jak lidé začali zpochybňovat vše ve světě, kde nikdo neví, komu věřit, a historie je zredukována na 30 videa, stalo se něco nečekaného. Lidé začali znovu hledat skutečné hlasy. Nedokonalé hlasy, neschválené univerzitami, neoblečené v oblecích v televizi, ale upřímné, trpělivé a nebojácné klást obtížné otázky. A tak se objevila nová generace vypravěčů, ne z národních knihoven, ale z ložnic, z mikrofonu zapojeného do notebooku, z kanálu YouTube, ze Spotify, z newsletteru Substack. Hlasy, které byly kdysi odsunuty stranou, protože nebyly oficiální, si začaly nacházet své vlastní publikum. A překvapivé je, že stále více lidí poslouchá od kanálu YouTube, které vyprávějí historii postkoloniální optikou až po podsasty, které zkoumají Vatikán, zednářství nebo zmizení v době války. Od nezávislých výzkumníků bez formálního vzdělání, ale s desítkami let hlubokého čtení a zapomenutých archivů, po nezávislé novináře, kteří znovu otevírají případy, které mainstream opustil. Všichni tito lidé vytvářejí novou síť paměti. A nejdůležitější je, že neexistuje žádná centrální cenzura, žádná schválená verze. Každý kanál je hlasem a publikum má právo si vybrat, zda bude poslouchat, klást otázky, diskutovat nebo věřit. Samozřejmě ne všechno je přesné. Ne každý hlas je opatrný s důkazy. Ale právě proto, že jsou nezávislí historici osvobozeni od akademických hranic, mohou se dotýkat témat, kterým se tradiční systém dlouho vyhýbal, a to vyvolalo vlnu odporu proti historii. Tichou, neoficiální, ale rostoucí. Například mnozí se poprvé dozvěděli o zvěrstvech belgického kolonialismu v Kongu ne ve škole, ale prostřednictvím nezávislého videa s archivními záběry a titulky. Mnozí pochopili temnou realitu osvobození Iráku ne prostřednictvím velkých novin, ale prostřednictvím investigativního podcastu. Mnozí viděli mapu Palestiny z roku 1946 až po současnost poprvé na TikToku. Vidíte, zatímco starý systém se topí ve skepsi, tyto nové hlasy, jakkoliv jsou malé, získávají důvěru. Ne proto, že jsou bezchybné, ale proto, že se odvažují jít do hloubky. Odvažují se říkat nepříjemné věci. Odvažují se přiznat, co ještě nevědí. A tak se tiše formuje nový řád paměti. Už to není společná historie ze školních učebnic, už to není národní vysílatel, který za vás čte minulost, ale miliony lidí, z nichž každý má svůj pohled, svůj příběh, svůj úsek času a diváci je pomalu skládají dohromady do něčeho rozměrnějšího. Ano, je to chaotické. Ano, jsou tam chyby. Ale možná poprvé po dlouhé době se lidé znovu učí kriticky myslet, klást otázky, hledat pravdu, místo aby čekali, až jim ji někdo naservíruje. A pokud existuje jeden důvod k naději v této postepravdivé éře historie, je to, že paměť se vrací k těm, kterým bylo kdysi upřeno právo vzpomínat. Dva jsme vyrůstali s vírou v jednu jednoduchou myšlenku, že existuje něco jako objektivní pravda. Že to, co se stalo a nelze to změnit. A že úkolem historie je tuto pravdu obnovit. Ale čím hlouběji kopete, čím širší pohled máte a čím více roztříštěných vzpomínek začnete skládat dohromady, tím více si možná uvědomíte, že historická pravda možná nikdy neexistovala jako jedna jednotná věc, protože lidé nezaznamenávají události. Zaznamenávají, jak události chápou. A v závislosti na úhlu pohledu získáte zcela odlišnou verzi historie. Osoba zastřelená může být zapamatována jako rebel v vládní správě, mučedník v archivu odbojového hnutí, nešťastná nehoda v vojenské správě, případ vyšetřovaný v novinovém archivu. Všechno toto může být pravda nebo nic, v závislosti na tom, kdo příběh vypráví, se objevuje kontroverzní, ale hluboká myšlenková škola. Postmodernismus v historiografii. Nepopírají, že se věci staly, netvrdí, že neexistuje pravda. Tvrdí, že každá pravda je vyprávěním a každé vyprávění je formováno mocí, jazykem, emocemi a kolektivní pamětí. Ne nějakou kamerou vznášející se nad tím vším. Nazývají historii diskurzem, konstruovaným příběhem uspořádaným vypravěčem, což znamená, že neexistuje čistý originál, pouze verze, které jsou přijímány, a verze, které jsou umlčeny. Můžete mít pocit, že je to nebezpečné. Pokud neexistuje objektivní pravda, neznamená to, že kdokoliv může lhát, že každý má pravdu a nastane chaos, ale ve skutečnosti postmoderní myšlení chaos nepodporuje. Podporuje odpovědnost při vyprávění příběhů. Protože jakmile pochopíte, že při vzpomínání není nikdo neutrální, stanete se skromnějšími, opatrnějšími a sebekritičtějšími.
Učí nás neptát se, co je pravda, ale místo toho se ptát, kdo mluví, ke komu mluví, z jaké pozice mluví a kdo byl donucen mlčet. Pak už historie není přímkou. Stává se multidimenzionální mapou, kde každá verze nese stopy moci, záměru a emocí. A naším úkolem není najít tu jedinou dokonalou verzi, o jaké kdysi sněly školní učebnice, ale podívat se na rozměrná mapa, kde každá verze nese stopy moci, záměru, emocí. A naším úkolem není najít tu jednu dokonalou verzi, jak kdysi sněly školní učebnice, ale podívat se na všechny fragmenty, naslouchat mnoha hlasům, klást přesné otázky a pochopit, že každá verze je ze své podstaty neúplná. Chápete teď, že nebezpečí nespočívá v tom, že pravda neexistuje? Nebezpečí spočívá v tom, že věříme, že existuje jen jedna pravda a jsme nuceni ji bez otázek přijímat. Vyrůstáme v přesvědčení, že historie je něco, co se učíme. Ale ve skutečnosti někoho, s čím tiše žiješ každý den. Je to v učebnici, kterou čteš ve 4. třídě, v památkách, kolem kterých procházíš, aniž by si jich všiml, v příbězích, které ti vyprávěla babička, ve videích, která sleduješ, v pojmech, které opakuješ, aniž by ses někdy ptal, odkud pocházejí. A pak si v určitém okamžiku uvědomíš, že žiješ uvnitř jedné verze historie. Příběhu, který vytvořil někdo jiný a který byl vyprávěn tolikrát, že se nyní jeví jako přirozená pravda. Ale jak jsme viděli během této cesty, nic v historii není přirozené. Se nezapamatuje jen tak. Všechno je rozhodnutí. Kdo bude zmíněn, kdo bude zapomenut, kdo se objeví v učebnicích, kdo přežije jen v šeptání. A tady je ta nejtěžší pravda, pokud svůj příběh nevyprávíte, udělá to někdo jiný. A vypráví ho tak, jak se jim to hodí. Vaše předky nazvou divochy. Vaše vzpomínky nazvou folklorem. Vaši minulost nazvou něčím, co bylo třeba civilizovat, a vy vyrostete v příběhu, který není váš. Budete věřit, že jste měli štěstí, že vás to naučili. To je nejhlubší forma nadvlády. Není třeba bojovat, není třeba zabíjet, není třeba vládnout, stačí přepsat vaši paměť. Četli jste to jako děti? Proto největší moc nespočívá ve zbraních, penězích nebo trůnech. Spočívá v právu vyprávět, právu psát, právu pamatovat. A toto právo si můžete vzít zpět tím, že zpochybníte to, čemu jste vždycky si tomu věřil. Čtením toho, co bylo kdysi vymazáno, vyprávěním příběhů, o kterých si nikdo nemyslel, že jsou důležité. Nemusíš být historik. Nemusíš vydávat knihy. Stačí, když odmítneš nechat někoho jiného definovat tvou paměť. Protože pokud nebudeš mluvíte, někdo jiný bude mluvit za vás. A pokud budou mluvit dost dlouho, možná zapomenete, že jste kdy měli vlastní hlas. A to je ta nejděsivější ztráta. Ne válka, ne genocida, ne cenzura, ale tiché, dobrovolné a trvalé zapomenutí sebe sama. Ale pokud si stále pamatujete, pokud se stále divíte, pokud se stále ptáte, pokud stále cítíte nutkání vyprávět, pak historie neskončila. Příběh se stále odvíjí. A vy stále máte právo psát. Že pokud se po všem ptáte, kdo stojí za všechny ty přepisování historie, nestojí žádné tajné společenství, žádná temná postava, ale dlouhý řetězec lidí, systémů a motivů, které jsou vždy přítomné a mění svou podobu v průběhu staletí. Někteří přepisují historii, protože zvítězili a chtějí, aby si je lidé pamatovali po svém. Někteří ovládají nástroje paměti od svitku přes tiskařské lisy až po algoritmy a vybírají, co se bude opakovat. A někteří nemusí dělat vůbec nic. Prostě těží z toho, když si svět pamatuje špatně. Nikdo tě nemusí umlčovat, pokud věříš, že už víš dost. A jakmile se to stane, začneš žít v příběhu, který se zdá přirozený, ale nikdy nebyl skutečně tvůj. Takže pokud se ptáš, kdo je neviditelnou rukou za tím vším, odpověď zní kdokoliv, kdo může přepisovat paměť, aniž by byl zpochybňován. A pak pochopíš, že skutečná moc nespočívá v armádách, ani ve vládách, ani v bohatství. Spočívá v tom, komu je dovoleno mluvit a kdo je nucen zapomenout. A nakonec nezůstává odpověď, ale hluboce osobní otázka, necháte ostatní, aby vyprávěli váš příběh, nebo ho začnete psát sami? Protože někdy stačí pouhé vzpomínání, aby se zhroutila celá architektura zapomínání. A v tom okamžiku skutečně začíná historie. Hudba, hit, hudba, hit, hudba.